Já vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás v pořadu na Věšteckém polštáři, což je pořad, ve kterém se díváme, o čem sníme a jak máme vlastně naložit s tím, co se nám zdá. Budu tady používat své karty Hvězdné poselství. Uvidíme, co se nám tady rozkryje. No, chodí mi vzít tuhle kartu. Uvědom si, co vidíš. Ano, ta karta mi říká jednu důležitou věc, že dřív, než začnu vykládat sny, měl bych si uvědomit to, co vlastně vidím. My někdy přeskakujeme v tom výkladu svých snů, že vlastně dříve, než si vůbec uvědomíme, co vidíme, tak už se snažíme ty věci vykládat. A tato karta říká, zastav se a jenom si uvědom, co vidíš. Jinými slovy, když se probudíte, uvědomte si obrazy toho snu. Uvědomte si, co jste v tom snu viděli, aniž byste tomu přisoudili jakýkoliv význam. Někdy to bohatě postačí k tomu, aby věci daly smysl, protože oni mají vnitřní smysl, který mizí moment, ten moment, kdy my dáváme význam tomu, co vidíme, že to ku příkladu vyložíme symbolicky. Akorát mi chodí, že ten symbol v tom snu vystupuje sám na povrch. Tím, jak se vnitřně ty jednotlivé obrazy k sobě pojí. Ty obrazy, které se k sobě pojí, dávají vznik tomu symbolu. Sama ta situace v tom snu se stává symbolem. A teprve ten symbol já uchopím a ten symbol já vyložím. To znamená, můj sen může mít 4 příběhové nitky nebo 5 příběhových nitek. Můžu vidět 5 vnitřních obrazů. A těch 5 příběhových nitek má něco společného. A to, co má těch 5 příběhových nitek společného, to si uvědomím, když se pokusím jenom vidět ty obrazy, nikoli je vykládat. Proto často říkám, jak je důležité po probuzení ten sen přeříkávat, co jsem v něm viděl, bez toho, aniž bych mu dával jakýkoliv význam, jenom popisu nahlas, co jsem ve svých snech viděl, co se v nich dělo. Možná ten sen nebude mít vůbec žádnou vypovídající hodnotu. To je také případ. Ale pokud je v něm obsaženo poselství, tak ono vystoupí na povrch samo. Už si zažil pád na úplné dno? Tam mi chodí pod tou kartou, že tím chytákem třeba právě může být takové to katastrofické vidění snů, které bereme jako varování nebo jako něco zlého, což už je snaha o výklad. Takže všechny katastrofické linky toho snu, které tam my vnímáme, už jsou výkladem toho, co vlastně vidíme. Takže já bych měl mít asertivní přístup k tomu, co mé sny vyjevují. Požár, smrt, narození dítěte, rozhovor, vycházka. Všechno by mělo mít stejný význam. Když se na to dívám, mělo by to být rovnocenné. A některé věci, které jsou hodně důležité, jsou potom v těch snech naddimenzované.
abychom si je zapamatovali po probuzení. Neznamená to ale, že se odrazí v realitě nějaká velká energie. Chodí mi, že tak, jak máme nějaké své strachy, tak vlastně míjíme význam svých snů. Neptej se a pracuj. To mi říká, neptej se po významu snů, nesnaž se je vyložit, prostě si uvědom, co vidíš, pojmenuj to, neboj se a jdi do toho dne a dělej to, co dělat máš. A jestliže si sen pojmenuješ nahlas, tak už je to v procesu, nemusím se starat o význam, výsledek, jdu a dělám si, co potřebuju. Sdílej svou bolest s druhými. Mi říká, že pomáhá, když svůj sen někomu vyprávím. A zároveň je to i chyták pro ty, kteří si myslí, že mají třeba někoho varovat. Že se ve snu někomu zdálo, tyjo, tak moje kamarádka Jaruška, tu tam srazilo auto, no tu musím varovat. Ne. To je, že už jsem to vyložil na základě toho, že nejsem asertivní vůči tomu, co se mi vyjevuje, tudíž minul jsem poselství. No a teď bych šel a hned jí to vyklopil. A přenesl bych na ní nějaký svůj nespracovaný vliv. Nepřipadá vám to těžký? Já když tady hovořím, tak úplně cítím takovou těžkou energii v tom, jak je to složitý s těma snama. Ale bude stačit vlastně odstup. Odstup od toho, co se mi zdá. Snaha podívat se na ty věci z větší výšky. Neprožívat ty sny natolik. Samozřejmě pak jsou tu ještě transformativní sny, které nás transformují jako bytost. Ty mohou být hodně silné a mohou nás zatahovat do vnitřních procesů. Tam je potřeba potom tomu dát prostor, nepopírat to, projít tím. Tečka. Ale také tam nepomůže moc nějaké vysvětlování druhým lidem. Může tam být jenom sdílení své bolesti s druhými lidmi. Jo, teď procházím nějakým hlubokým procesem, bolestným, představuju se, je to pro mě těžký. Ano, druzí vám mohou říct, buď tady a teď a nespěchej na sebe, nebo víc se raduj. Možná, že druzí nebudou ochotní sdílet tu vaši vnitřní bolest, ale je to v pořádku. Chodí mi, je to v pořádku, protože tady máme už i radu. Pracuj, která mi říká, ne, že musíme nutně pracovat, ale žít. Žít svůj každodenní život, nehledě na to, co prožíváme při těch transformativních snech. Už jsi zažil pád na úplné dno. Mi ještě říká, že ne všechny katastrofické vize o našem životě ve snech musí dojít svému naplnění. Možná nás mají naučit vyrovnat se svými strachy a berte to tak, že to chce čas, že pokud nás chce naše podvědomí něčemu naučit, tak to vyžaduje nějaký proces. A možná to je spojené i s tím transformativním snem, o kterém jsem hovořil. Takže tak.
Já myslím, že to takhle nechám. Můžete mi napsat do komentářů, co vám k tomu chodí, jestli jste něco podobného prožili. Budu rád za vaše sdílení. Mějte se krásně. Patroni, děkuju vám pěkně za vaše příspěvky pro tento YouTube kanál. S vámi tento YouTube kanál roste, s vámi tento YouTube kanál dál pokračuje. Jsem rád, že jste zvolili mě, koho podporujete. Neberu to jako samozřejmost. A těším se, že poselství v jednotlivých videích si najdou nejenom vás, ale i mnoho dalších lidí. Děkuju.